Dobrý den. Dnes vás vezmu k jedné obyčejné zdi kolem továrny. Kdyby vznikla dnes, tak je to pravděpodobně plechová hradba, o kterou nikdo z nás ani nezavadí. Tato zeď je ale výjimečná, má dokonce dva architekty a je kolem plzeňské škodovky. Pojďme o ní zjistit víc. Jistě není Plzeňáka, který by si nevšiml dlouhé zdi, která obepíná areál bývalých škodových závodů. Tato zeď je ohromně zajímavá, má několik tváří a rozhodně stojí za pozornost. Posuďte sami. Na začátek se pojďme zorientovat. Dnes nás budou zajímat tři hlavní úseky této ohradní zdi, které vznikaly v různých etapách. Nejstarší je západní zeď, která pochází z doby, kdy se škodovka přestěhovala na současné místo. Následuje zeď otočená k Borské ulici, kde jsme začínali. A možná nejzajímavější je východní zeď s výrazným architektonickým členěním. Začínáme na Borské ulici, kde se nachází více jak kilometr dlouhý úsek, který se může pyšnit několika zajímavými architektonickými detaily. Tím nejviditelnějším je pylon, který spočívá na podloubí, které kryje část chodníku při Borské ulici. Tento pylon je zajímavý i tím, že původně měl být součástí většího komponovaného celku. Už na počátku 20. století se počítalo s tím, že Borská pole budou zastavěna městskou zástavbou a pylon měl být dominantou velkého náměstí. Město tu dnes ovšem není, jen srocení plechových bud, hal a ubytoven. Jelikož se tato zeď měla otáčet do nové zástavby města, byl brán velký zřetel na její estetické kvality. Autorem této zdi je ostatně věhlasný dvorní architekt škodových závodů Ludvík Treml. Stavba je to kvalitní a rozhodně se na ní nešetřilo, vždyť se za ní ukrývala největší zbrojovka monarchie. Mimochodem, kvalitu zdi poznáte i podle poklepu, tedy zvuku. Teď se pojďme podívat ještě na jednu část. A nyní to porovnejte s tímto nově opraveným kusem zdi. Poklepáním jsme se přesunuli až ke křižovatce ulic Borská a Břeňkova. Ještě v roce 2013 bychom zde nalezli jednu z vstupních bran do areálu, která nesla číslo 5. Autorem páté brány byl také Ludvík Treml a ve zmíněném roce byla demolována, aby otevřela vstup do místního science centra, ale také do nové průmyslové zóny nástupnických firem bývalé škodovky. Zeď se zde ohýbala do Břeňkovy ulice, ale dnes ji tu již nenajdeme. Z části byla nahrazena nižší replikou, na kterou jsme klepali, a z části byla demolována, aby uvolnila pohled na Techmánii. Dle tehdejších představ měla její absence nalákat ještě více návštěvníků. Z původní zdi tak zbyl již jen maják a dva osamělé pilíře s nikami u mostu přes železniční vlečku. Mezi těmito stavbami je dnes jen pozinkované zábradlí. Hned za tímto mostem je replika bývalé šesté brány. Jejíž specifikum je jaksi menší střecha, než je půdorys samotné budovy. Původní brána takto nevypadala. Jedná se o současnou invenci. Nyní už jsme se dostali k místu, kde zeď zahýbá do Korandovy ulice. Právě zde zeď nabývá nečekaných rozměrů a kvalit. Je to také nejpropracovanější část ohrazení areálu. Zároveň je to zadní stěna výrobních hal. Proč si někdo vůbec dával takovou práci s tak rozsáhlou úpravou ohrazení továrny? V tomto případě zasáhly události první světové války. Rakousko-Uhersko, pro které Škoda byla největší zbrojovkou, potřebovalo zbrojit a rozšiřovalo zde výrobu. Škodovka potřebovala růst. Areál tak navzdory tehdejšímu územnímu plánu města zabral několik bloků, kde měla původně vzniknout zástavba obytných domů. Jako určité vyvážení této ztráty přistoupilo vedení závodu k tomu, že nechá zdejší ohrazení zpracovat dobrým architektem. Mezi lety 1914 a 1917 tak vzniklo dechberoucí řešení, jehož autorem je architekt Bohumír Hochmann, který celou zeď pojal v neoklasicistním duchu.
Výrobní areál se tak do města otáčí zdobnou, bohatě členěnou zdí s několika propracovanými štíty. Důstojná tvář závodu, který se snaží komunikovat se svým městem. Určitě doporučujeme si zdejší část prozkoumat. Nejen, že naleznete řadu zajímavých detailů, ale nevíme, jak dlouho zde tato zeď ještě bude stát. Poslední část zdi, na kterou se podíváme, nalezneme při Domažlické ulici. Jedná se o nejstarší úsek, který pochází z konce 19. století. Ačkoliv tehdejší závod neměl žádné ambice, aby tato část zdi vypadala nějak reprezentativně, jedná se o kvalitní cihelnou zeď s členěním, která i přes svůj pragmatický účel dodnes lahodí oku. Tak to vidíte, obyčejná zeď kolem továrny a jakou může dělat parádu. Já se s váma těším u dalšího dílu Plzeň známá neznámá.